Čau, vítejte u hry Unspotable a jdeme si vyzkoušet online verzi. Tak už se konečně se někdo přihlásil. No tak pojď dovnitř. Dobrý, jdem na to. Lol. Já nevím. No, stačíme to, stačíme, abych to, no tak, jako tam dal unlimited, okej. Okay. Jo, ve vězení. Musíme prostě uhodit proti hráče. A dostaneme bot navíc. Nice. Jo, jasný, nesmí nás vidět světlo. Já nevím, kde jsem, ale... Tady můžeme teď veřejně mlátit všechny. Nice. Nice. Pojď. Jde po mně. Já nevidím. Ono mi to nic neudělalo. Já myslím, že mi to... Nemusíme zjistit, kde je hráč. Nice. Nice! Já jsem vyhrál! LOL! KO! To je dobrý, takže musíte poznat prostě, kde je hráč a kde je bot. Nice. Tak dobrý, to jsem ani nevěděl. Tak máme další kolo. Sakra, kde jsem? Jo, tamhle, tyjo. LOL, my jsme se navzájem! LOL! Ne, on vyhrál ten modrej. Tak to je dobrý, mi tam takhle automaticky odpadávají. LOL. Modrej nic jako jo. On by to měl vlastně vyhrát, ne? Tak to je zase jako férový, že se aspoň dáme. Dáme, jo, když se jmenujeme robota minus jeden bod a když hráč tak plus jeden. Je dobrý, že když se dáme jako... Jo, sakra. A minus jeden, ty pytle. Sakra. Ne, to jsem se prozradil. Sakra. To nebude. Já jsem debil! On je to! No tak... Tak ten nás dobře dal, tyjo. LOL.
Takže já mám minus jeden? Ne, nemám. Mám tři, tak dobrý. Dobrý, pořád vedu. Ty, tak to bylo docela těžký. Lol. Kde jsem? Tady je nejhorší, že musíte zjistit, kde jste. Já se nevidím, ale. Už se vidím, jasný. Jo, tam ne, ty jo. Ne! Oh, shit. No, tak to jsem projel úplně fakt fast. Mám stačí stát v rohu dole, podle mýho. Tam ne, nalevo, jak on běží nahoru. No, tak to je jasný. Ne, tak nevím. Lol, nice. Já mám minus jeden, ty do pytle. Protože jsem umřel tou smrtí. Takže už mám dva. Škoda. Už jsme vyrovnaný. Oha, je, vedení je v háji. A když vybouchnu, jasný, tak dostanu život ten bod navíc, minus teda, a když plácnu hráče, tak rozsejmu hráče, tak plus jeden. A nevím zase, já se musím zase zorientovat. Já nevím, kde jsem zase. Já nevím, kde jsem. Jo, už vím, že jsem tamhle. Uvidíme, kdo bude chodit tady dál. Ne! Já jsem nestačil ani utéct, já jsem zapomněl sprintovat do háje. Tyjo, jak to bude failing, jak... Lol, zase modrej vede. Já mám minus jeden, ten nemá nic, já mám minus jeden, já jsem úplně v háji, já jsem druhej už, druhej ze tří. Tyhle ty poslední dvě kola jsem úplně projel, nehorázně. Ty krása. Co tam máme dál? Jo, když sežerem sushi, tak to je dobrý. Máme plus dva. Já jsem se prozradil teďkon. Do pytle! Já jsem se prozradil do pytle! Ne! Já jsem měl vydržet chvilku do pytle, to je v háji. Jo, tam je to, co musíte sníst nahoře ty jídla. Určení. Tak já budu nakonec nejhorší z nich.
Jen čekají na ten, a ten se prozradí, ten ho sejme. Nice! Ten červený fakt! Škoda, že nedal komplet jídla. Já mám nulu, takže jako už jsem poslední, dobrý. Krásný. Tam jako nechce to moc, no. Už tady leží na zemi schoulený. Hej, krása. A nebo jak se dostat z prvního místa na poslední. Jo, takže tady zase, když se ženeme 4 itemy, co tady jsou, tak máme bod navíc. 2 body teda. Já se zase musím zorientovat, kde jsem. To je nejhorší. Já se nevidím vůbec. Já vůbec nevím. Vůbec nevím, kde jsem. Já vůbec nevím, kde jsem, do háje. Já vůbec nevím, kde jsem. To jsem umrkvel. Já nevím, kde jsem, ale pořád. Ach jo. Já jsem zjistil na konci hry, kde jsem. Ty krása! Já ho měl sejmout. Takže jsem prohrál, dobrý. Já bych chtěl znovu hrát, to bylo dobrý. Tak bohužel ani po dlouhém čekání to žádného hráče nenašlo. Takže to zkusíme zase později. To by bylo pro tohle video všechno, díky moc, že jste se dívali a mějte se zatím. Čau.